Wow, to je čokoládový meloun. Nikdo nikdy nic takového nejedl. Martin má opravdový a Janice má gumový meloun. Kdo začne? Pojďme s Judy. Nevadí mi to. Pojďme. Jak lahodné. Miluji čokoládu, ale chci ji rozbít. Použiju kladiva. Pár úderů. Páni, podívej se na to. Karamelová omáčka a maltesers uvnitř. Skvělé. A je to tak lahodné. Maltesers a karamel. Neuvěřitelná kombinace. No, nevadilo by mi to zkusit. No, nebudu se dělit. Zbytek s ním lžící. To je doslova neuvěřitelné. Nejlepší věc na světě. Mám takový hlad. Zkusím svou gumovou vodní meloun. Musím ho rozbít. Kam to jde? Pozor, lidi. Můj meloun skáče. Ach, Martine, ne, moje meloun je rozbitý. Jsem tak zahanbená. Stalo se to kvůli mně. Martine, podělím se s tebou o svůj meloun? Krajím to na kousky. Voilà, tohle je pro tebe. Opravdu se dělíš? A kousek pro Judy. Děkuji, Janice. Páni! Měla bys být opatrnější s jídlem, Judy. Gumový meloun je určitě lahodný, ale kluci se rozhodli si s ním hrát a dokonce i Janice. Skvělé. Je to tak dobré. Vynikající. To je 300 sauce. To je 300. Je to sladké a měkké. Skvělé. A chutné. No, jsem plný. Wow, růžová láhev, určitě gumová verze. Martin má opravdovou a Judy má čokoládovou láhev. Zkusme to, lidi, bude to vzrušující. Čokoláda. Mám obyčejnou kolu. Jsem tak nadšený z mé lahve. Počkej chvíli. To je medové želé. Je to tak lahodné, páni. Super chutné. Janice už začala jíst. A Judy? A zdám se odlomit vršek lahvy. Podívejme se, co je uvnitř. Třvání, jsou tam bonbony. Skvělej. Miluje M&M's. A ta čokoláda je sama o sobě lahodný. Martine, pojď. No, zkusím to otevřít. Nejde to. Wow, au. No, to rozhodně nebylo součástí plánu. Martin je určitě v rozpacích. Judy to přijde vtipné. Samozřejmě. A Janice nemá náladu na vtipy. Neměl si ji rozzlobit. Páni, byl si tak vyděšený, že jsi rozbil láhev. Ne, to jsem nechtěla. Ach, Judy, napij se koly, Martine. Dobře, dobře. Wow, jsem pokrytý kolou. Martine, to je velmi vtipné. Holky to příště neudělají. Nebo možná ano. Páni, tentokrát máš nudle. Judy má gumové nudle, Martin má opravdové a Janice má čokoládové nudle. Začněme s těmi opravdovými. Martine? Nevadí mi to. Voní to neuvěřitelně a je to lahodné. Judy, co ty? Zkusím to. Sladké a chutné. Nevadilo by mi to zkusit. Janice? Výborné. Nikdy jsem nejedla nic lepšího v životě. Opravdu mi to chutná. Chci jíst už jen čokoládové nudle.
Martine, neměl bys žárlit. No, holky, rozhodně si užíváte své dobroty. Ať už. Možná mě přestanou jednou škádlit. Už se na to nemůžu dívat. Počkej chvilku, vezmeme nějaké čokoládové nudle od Janice a hodíme je na Judy. Martine, hodil jsi na mě nudle? Janice? Dobře, tady to máš. Judy, jsi blázen? Děvčata, co se mezi vámi děje? Nemůžeme se hádat s tak lahodným jídlem. Mělo by se jíst, ne rozhazovat po celé místnosti. Martine, to je všechno na tobě. Jsem si jistý, že jsi teď spokojený sám se sebou. Určitě jsi. Tentokrát máte hamburgery s omáčkami. Podívejte se na ten čokoládový a gumový a samozřejmě ten opravdový. Jo, to je vzrušující. Tady je ketchup, přidám ho hodně. Mělo by to být šťavnaté. Skvělé, teď to zkusíme. To se mi rozhodně líbí. Judy, jsi prase? Proč si pokrýdá ketchupem? Haha, Janice, velmi vtipné. Je to vlastně nejchutnější burger na světě. Ani náhodou. Mám lahodný burger, čokoládový sirup navrch, to bude perfektní. Teď to zkouším. Jak lahodné. Podívej, mám čokoládový knírek. Ano, Martine, a rozhodně ti to sluší. Holkám se to líbí. Oni jsi pokrytý čokoládou. Dovol mi nasadit si brýle. Vypadám teď chytře? Hej, ani na to nemysli. No, teď je řada na mě. Tak jdeme na to. Vidlička a nůž. Co takhle jahodový syrup? Perfektní. Janice, nalij více syrupu. Jdeme na to. Ne, co to děláš? Malá kapka mi stačila. Ano, otevři ústa širší. Lahodné, samozřejmě. Je nemožné přestat to jíst. Opravdu mám rád svůj gumový burger. Je to tak super. Všechno chutné a rychlé. Jídlo. A hnedka jste dostali koly. Super. Jaké to máte? Moje je rozhodně z čokolády. Ashley, začni. Já? No dobrá. Ochutnám to. Já mám asi skutečnou kolu. Ne, není obyčejná. Neteče to. Jasný. Já mám želé z koly. Mňám, to je vynikající. Lidi, tohle je prostě báječný. No, tak jsme zjistili, že Ashley dostala kolové želé. Jo, ale je tak lepkavé, že se Ashley přelepla k té láhvi. Hej, Ashley, dej tu ruku pryč, nic nevidím. Co to bylo za zvuk? Moje obočí. Ashley, dej to obočí zpátky, hned. Ups, promiň, Danny, radši to napravím. Nezlob se, dej si radši kolu. Jo, moje kola by mě fakt měla uklidnit. Hej, nejde mi otevřít. Obvykle se mi to nestává, takže budu muset použít své skryté schopnosti. Páni, nevěděla jsem, že Danny je samuraj. Co s tou lahví uděláš? Páni, to je fakt super. Teď už ji můžu ochutnat. Je lahodná. Wow, Danny, nikdy jsi nic takového neviděla. Danny pil celou láhev během pár sekund. Tyjo. Miley, zbyla si to jen ty a tvoje lahvička čokolády. Jo, jak jsem tu čokošku ochutnala. Je vynikající. Co na mě koukáte? Ani v to nedoufejte, dělit se nebudu.
A co když ti ukážu nějaký trik? Pak mi to láhev určitě dáš, nebo si ji vezmu sám. To není fér. Mně něco napadlo. Teď si rozpustím celou lahvičku v hrnci. A pak se s vámi podělím. Tak, naliju to do skleniček. A můžeme si ji vychutnat. Tady máte, kamarádi. Jo, díky, Miley, ty jsi tak hodná. Dobrou chuť, přátelé. To je lahoda. Hurá, mám fontánu z příchutí žvíkačky, to je tak super. Chci ji rychle ochutnat. Mňam, mňam. A co má Danny? A Danny má fontánu s vodou, to je velmi zvláštní. To teda jo. Ashley, a co máš ty? Co? Já mám čokoládovou fontánku? Lidi, to je tak báječný. Za chvíli to všechno vypiju. A chcete vidět jak? Tak se podívejte. Namočím se do fontány. Tak, ještě víc. Miley, viděla jsi to? Podívej se na Ashley ruce. Páni, ruce Ashley byly tak dlouho namočené v čokoládě, když se staly čokoládové. Ty jo, to rozhodně vidím poprvé. Ty to vážně sníš? Ashley, ale to jsou tvoje ruce. A jsou strašně lahodný. Vy jste opravdu uvěřili, že to byly skutečné ruce? Dělala jsem si z vás srandu. Ty máš teda vtípky, Ashley. To byl stres. Takže ho musím rychle něčím zajíst. Ty jo. Co to je? Ty jo, v mé fontáně jsou schovaní i žilé hadi. To je super. Mám nápad. Já se ve své fontánce zarybařím. Tak, na háček dám červíka a jdu rybařit. To je sranda. Miley, chápeš, že nic nechytíš? To je neskutečné. Proč? Vidíš, povedlo se mi to. Mám gumovou rybičku. Moje fontánka je domovem gumových zvířátek. To je tak skvělý. Danny, běž pryč. S tebou se dělit nebudu. No jo, prosím tě. A co mám dělat já se svou fontánou? Hej, jasně, mám jí s vodou, takže tu vodu musím vylepšit. A zrovna tu mám skytlosky. Nasypala jsem mi do fontány a ona se zbarvila. To je nádhera. Vezmu si brčko. Hej, co se to děje? Holky, proč pijete moji fontánu? Já mám nápad. Já jim teďka ukážu. To máte. Šát mé fontány, běžte pryč. Danny, nech toho, zničíš mi make-up. Teď je všechno v pohodě. Můžu si vychutnat svoji fontánku. To jsou klasické nudle. Nejsou uvařené? To je hrůza. Jak to mám jako jíst? A co má Danny? Páni, čokoládové nudle. To je moc dobrý. A co má Ashley? Nudle z želé. To bude moc dobrý. S kým začneme? Smiley? No tak do toho, to zvládneš. Fakt? No dobrá. Co se dá dělat? Budu muset sníst tyhle suché nudle. Ne, já to nebudu jíst. Je to hrozný. Dobrá, když nechceš, tak já budu pokračovat. Já mám takový hlad. S radostí si vychutnám tyhle KitKat nudle. A lepší to bude s vrtačkou. Vidíte, kolik jsem se jich nabral? Ty jo. Pojďte ke mně, holky. To je úžasná chuť. Mňam, mňam, mňam. Nemůžu se jich nabažit. Ashley, můžeš pokračovat, já to zatím dojím. No jo. Danny, teď děláš asi nejchytřejší, ale hulky používat neumíš. Sleduj a uč se. Ochutnám. To je tak lahodné. Mňam, mňam. Ale Miley je nějaká naštvaná. Co pak se děje? Co si to vymyslela? Já se od Ashley půjčím pár jejich nudliček. Vždyť je to moje kamarádka a kamarádi by se měli dělit. Doufám, že jí to nebude vadit. Haha, to se povedlo. Teď můžu ochutnat gumové nudličky. Hurá! To je senzace. Ochutnám. Miley, to není fér. Já jsem ti to nedovolila. Tu máš. Co si to udělala, Ashley? Moje vlasy, oblečení a make-up, všechno je zničený. A také jsem dostala ránu ovladačem. Tohle ti nezapomenu. Co se stalo s těmi nudlemi? Wow, oni jsou uvařené. Tak ty ráda s ním. Mňam,
mňam, to je vynikající. Och, kamarádi, jsem moc rádi, že jsou nakonec všichni spokojení. Užijte